Čus, Švedika, dneska už Švedika z dalšího Bunfinders a dneska lidi půjdeme na úplně totálně mě neznámý místo, protože abych se přiznal, tak tam dál jsem jakoby nikdy žádný videjka ani neviděl, kde bychom teda reálně mohli být, takže jsem na to fakt strašně zvědavej, kam se dneska dostaneme. Na začátek si tady samozřejmě můžeme poničit zase ještě nějaký věci, které se nám tady úplně tak takhle krásně válej. Hodně jsem zvědavý, jako k čemu nám tyhle ty věci budou. O kámo, digging ground. Na tohle potřebujeme nějakou lopatu. Protože co si budeme, já tady všechno tady jako takhle všechno ničím, dostávám z toho nějaký věci, ale já reálně nevím, k čemu mi to sakra bude. Kámo, co jsem to tady našel? Poster, kde máme nějaký jak Ježíše, ty kráso. No, to je jedno, tohle to nebudeme lidi řešit dneska. Doufám, že se vám dnešní videjko bude líbit, protože pokud jo, samozřejmě určitě hodně lidi like a když najdeme tomu nějakých těch klasických 500 lajků, protože do videjku bude to vážně úžasný. No a my se lidi do toho pořád vrnout, jdeme si prostě instantně tady zajít do tohohle počítače. Jo, rovnou tady půjdeme tady ten mail přijmout a půjdeme na ten Barn Hub. Takže, Red Barn jsme byli, Quiet Woods, to je ta novinka, ne? Počkej, chcete mi říct, že se momentálně dneska vydáme na místo, který bude nějaký jako strašidelný? Jako, co tady tak momentálně jako píšou, tak jako tam asi evidentně straší, že tam lidi se ztrácejí a podobně. No tak to se máme reálně asi jako těšit na to, že tam bude mít asi nějaký ty jumpscary. Stováka do toho investujem, prachu máme teďko na zbyt, takže by to úplně kompletně jedno a jdem se na to vrhnout. Samozřejmě lidi, ještě než sám samozřejmě načte ten level, tak určitě nezapomeňte se dole do popisku kouknout na nějaký ten merch, koukněte se nějaký ty trička, co tam nabízím a určitě se nezapomeňte kouknout i na členství, jo? Koukněte se na členství, jsou tam super výhody a brzo bude fakt nějaký ten stream pro ty členy, takže koukněte se na to. Je to tady, takže jsem na to fakt zvědavej, kolik sakra se bude dražit za tuhletu podělanou minifarmu, protože Quiet Woods Twin Barns, jasně, tam, že jsou ty dvě velký farmičky, chápu. Jsem jako fakt reálně zvědavej, kolik jako za tohleto dostaneme, nebo kolik za to budeme muset spíš dát. Když počkej, já tím přemýšlím, možná za to nebudeme muset dávat ani korunu, i když tam máme nějakýho týpka. A možná, počkej, to je ten agent, víte, o koho myslím? Kámo, co ty tady děláš? Agent. What are you doing here? Ano, co tady děláš? To se ptám já tebe, kámo. MBI Surveillance? Oni to tady vyšetřují, nebo co? Musí se mi bude kecat zase novinky, takže počkej, sekerka a jdem ho osekat, ne? Ten agent je fakt divný, co si bude. Vypadá to teda, že asi nemusíme teda vůbec nic platit tady. Ale teda je pravda, že tady teda slyším nějaký fakt podivný věci. Jako kámo collectible, nice. Tady si zároveň teda asi pustíme i to světlo, jo, protože kámo, fakt tady slyším divný věci, co si budem. Fakt tady slyším divný věci. A trošku se mi to jako začíná ne, že ne, ale nezdat, protože to jako jestli tady na mě něco jako vyskočí. Kámo, slyšeli jste to? Ale tady máme dokonce zase nějaký floor skin, takže to se krásně hodí. Možná budeme muset ještě tamhle nahoru, kámo, to je docela velký. Kámo, další skin, pojď mi, dej mi další skin. A vypadá to, že asi zatím teda moc jako dalších věcí nebude. Ale jo, budeme potřebovat lopatu, lidi, takže já to vidím asi na to, že si koupíme lopatu. O, kámo, co jsem tu tady našel? Dobře, to markneme pro transport na 100%, prostě to bereme sebou. Toto samozřejmě můžeme prodat, toto můžeme tady udělat, dobře. Prodej, nějaký lano, kámo, cože, co to tady, jak kdyby tady někoho chtěli oběsit. Tak, potřebujeme si koupit teda lopatu, jo, takže lopata za 320, ty krasu, docela dost. A lockpick bychom si mohli koupit, level 1, jo, abychom teda mohli třeba otevřít nějaký jako zámky, protože to by bylo celkem fajn, kdyby jsme jako měli nějakou takovouhle možnost. Ok, teď to teda poberem, máme něco tady, vypadá to, že tady asi jako nic, počkej, toho to možná může otevřít. Vypadá to, že budeme potřebovat asi ten lockpick. Nevím teda lockpick, která asi nějak to nebudem moci nějak jako použít. Ne. Už zase zákot, jak si legraci ze mě, kámo, prostě já jsem sem přišel, abych tady vykrádal, a ne, že tady budu, no vy víte, co dělat. Hele, já si vezmu lopatu a pojďme to tady vykopat, schválně, co z toho dostanu, když to tady teda takhle krásně vykopu. Třeba z toho, zlatý hrábě, kámo, co to je? No dobrý, tak mohli bychom jít teda dovnitř, já si vezmu asi radši sekerku, na to, abych se, kámo, ty zvuky jsou fakt divný, prosím, ať tady jako na mě nic nevyskočí. Jestli tady na mě něco vyskočí, tak já se asi jako zblázním. Ale jako musím zase brát v potaz, že tahle ta hra je jako taková, jak to říct, jako taková spíš jako že vtipná, ne, že by to bylo jako o tom, že bychom tady instantně měli asi jako skákat, protože tady na nás něco vybafne, ale je fajn, že tahle ta hra je prostě zábavná.
Nemáme klíč do hajzlu. No víte, jak to prostě myslím, že prostě jako asi neočekávám, že by tady na mě něco za chviličku něco vyskočilo, no. Kámo, jako nechci nic říkat, ale nemám tady vůbec žádný teda jako věci, co bych teda mohl nějak jako použít, jo, zatím. Tak, tohle bychom teda mohli prodat, to jo. Já ani reálně nevím, co vlastně mu máme jako by potom jako dodat tomu týpkovi nějakou věc, viď, prostě že. Ono se tady potom asi nás jako někde ukáže, že jako nějaká věc, co mu momentálně teda jako máme dodat, ale máme tady dokonce počítač, to se celkem hodí. Hele, klíč. Mám, tak nice, můžeme jít do garáže, hele, garáž, dobrý den, co tady máme v garáži, tady někdo teda asi evidentně sprayoval, kamo, co to je, elevátor dish, to co sakra je, počkej, ale to asi potřebujem, chceš mi říct, že tady bude nějaký skrytej výtah, to k čemu tady bude, oh, Elma, kamo, nice, tady to si můžeme otevřít, prostě, aby jsme si otevřeli hezky dveře, tak to je krása, dokonce tady máme nějaký komiks, a vypadá to, že máme asi celou garáž kompletně hotovou, teda kromě si ty hodiny nemůžu sebrat, evidentně ne. Hele, co tady tady? Oh, nice, další poster. Nebo něco tady? Ne, vypadá to, že ne. Dobře, tak asi to vypadá, nebo vidím na to, že asi půjdeme do další lokace. Připravím si rovnou instantní lopatu, aby jsme teda vykopali tady tu věc. Vůbec rádi nevím, co tady pod tím teda. Kamo, jak si stranu, že jsem z toho vykopal záchod? Mě, proč mi přijde, že ta hra má strašně záchodový humor? To je úplně strašný. Dobře, půjdeme rovnou nahoru. A co tady teda, jasně, to je teda další chajda. A vypadá to, že nic jinýho. Tady asi potom už dál teda jako nebude. Vypadá to, že budeme asi muset jít teda dovnitř, no. Hele, ten agent je i tady. Agent. I'm detecting strong paranormal waves here. OK, prej tady vidí nějaký paranormální vlny. No tak to se mi reálně nelíbí. Jako co si budeme, jako tahleta klec na čarodějnice fakt jako není jako reálně moc jako vtipná, no co si budem. Kamo, jestli tady se teďko vyskočí, tak já se fakt jako asi podívám, co si budem. Kamo? Slyším tady něco. Nebude tady někde za ten toaleťák? No jasný toaleťák. To bude celkem zajímavý, jako nechci říkat, mě jako parkour nejde v Minecraftu, nejde mi v Robloxu a mám ho dělat ještě v této hře, to si ze mě děláte legraci asi, ne? Kámo, jak se tam mám dostat, dík to prostě nejde, hej. Dobrý, dostal jsem se teďko dál. A máme zlatý toaleťák. Tak já budu doufat v to, že když jsme našli teda zlatý toaleťák, tak jakože prostě mě oni nechaj, jo. Že mě prostě nechaj ty, já nevím, co to tady straší prostě. No prostě ty duchové a že to bude v pohodě. Tohoto tady můžeme sem teda koukám, že dát. Je tady, že puzzle object. Ještě hledáme teda poslední věc, jo. Kámo, co to je? Nejde nějaký ten mimozemšťan, který jsme viděli, když jsme se nachlastali. Jestli tohleto náhodou nejsou ty paranormální jevy, o kterých teda ten agent teda mluvil, teda jako co si bude. Máme tady zároveň teda takovýhle krásný křeslo. No ne. Kámo, už je zase další nějaká ta jejich prostě voda, tak dobře, jdem se zase lidi nachlastat a uvidíme, do jakých teda dimenzí se tentokrát dostaneme. Delirium Theater už zase, ježišmarja, co to? Mimozemšťani jak uctívají nějakýho boha, nebo co sakra uctívají? Ne, oni uctívají obří slepici! Co to je? Kámo, proč sakra uctívají obří slepici? Co to? What the fuck? Dobrý, no tak jsme teda viděli tři mimozemšťany, jak uctívají obří slepici. No tak nádhera, já myslím, že pro dnešek mám asi dost. Takže se jdeme radši podívat asi tady do této chajdy a uvidíme, co nás tady teď komu tady teda bude rádi strašit. Jestli tam je něco vybavne, tak si myslím, že už to nebude tak hrozný, jako kdybychom viděli tyhle ty mimozemšťany znova. Ale mám tady moje welcome a nejsi říkat, ale slyším teda pár hlasů. Ne, tohle to, co právě dělá ty hlasy, kámo? Je to možný? Můžeš mi říct, proč tady jsou samý klece, vtf? Ale tak jako ono, co si budeme, když tady toto všechno dáme do háje. O, kámo, co to je? Deco box. Když to dáme všechno do háje, tak ono potom nemá jako odkud na nás jako co vyskočit, že jo? Kámo, co je tohle? Instantně jsem z toho dostal jenom jednu takovouhle blbost, dělá se legraci. Ježíš Maria. Cože, kámo? Liška, co kouří a pije kafe. Dobře, nebudem to radši řešit. Já už jsem asi viděl všechno. Dokonce tady mám i nějakou. Co to je? Takový kraven tady, co to. Můžete mi sakra říct, kdo takovýhle blbosti, no má tady prostě. Má podobně. Počkej, to je nějaký ten motůrek, to, co jsme potřebovali. Hele, kávovar, no easy. Uděláme si doma kafe. No tak tohleto si lidi dáme na 100% vedle naší postele, no to kdo by sakra nechtěl tohleto. Jo jasně, abychom se dostali nahoru, tak tam, jo to je ta věc, kterou máme my pár dostat. Už to chápu, tak si otevřem dveře, dáme sem ten motůrek a jo, jedeme asi nahoru, předpokládám. Jo, čušte na to, krása, můžeme tam teda už tomu dáťko dojít, děkuji. O, kámo, mikrovlka, takže se aspoň něco uvaříme, nebudu vohladu furt. To je ta věc, kterou máme dostat, takže vypadá to, že to je asi všechno, co jsme reálně tady odsud asi mohli vzít. Job item found. Dobře, ale jediná věc nám teda zbývá, to teda nevím co.
No teda lidi, abych se přiznal, já jsem tady teďko minimálně dobrých 5 minut asi jako hledal. Jestli tady třeba něco jako nenajdeme, ještě teda nějakou tu poslední věc. No řeknu vám, našel jsem teda velký kulový, protože vůbec jako se tady vůbec nevyznám. Viděl jsem snad úplně všechno a nevím. Přijde mi, že jsem tady asi nic nenechal. Nicméně, my teda asi půjdeme tady s tím Uncle Billym, že má ten dioxid, je fakt divnej, co si budem. Asi prostě pro odsud jako odjedem, protože jako reálně jako nevím, co tady ještě dál jako podle mě budem dělat. No, poslední jedna věc nám chybí, no. Bohužel, když tak se můžeme kdykoliv vrátit, jo, takže to je zase jako na jednu stranu fajn. A jak jsme zpátky a můžeme to tady instantně zase všechno vytáhat a naházet tady do toho storage. Viděl jsem tam u toho jednoho, u té jedné věci, co jsme tam teďko dali, že tam bylo něco ve stylu, že to je nějaký puzzle nebo něco jako, nevím. Prosím tě, naházej tam, počkej, mu to tam možná nahází všechno, že to reálně nebudu muset dělat já. Tak paráda, proč já to tady vždycky ty krásu dělám, já jsem úplnej dement. On to tam hodí za mě, to je easy. Tak dobrý, tak já prostě budu moci jenom takhle instantně tady potom jenom kliknout, to máme to. Hele, koukám, že cleaning station si můžeme postavit za $358. Tak pojďme do toho investovat nějaký ty prachy a postavíme si to tady. Takže hele, accept, super, cleaning dirty items a možná za to potom dostaneme teda daleko více peněz. Tak jak to mám teda, kámo, jenom udělat? Jako, mně přijde, že když jsem to tady do toho storage dal, tak už to asi odtamtud ani ne... takhle. Tady rovnou i vidíme, co je špinavý a co ne. Ono možná spousta těch věcí, co je špinavých, nebo dokonce koukám i neopravených, tak ani prodat nemůžem. No já jsem si právě vždycky říkal, že proč to sakra najednou tam jako není, proč to nemůžu prodat. Tady máme důvod. Tak pojďme krásně tady vykoupat naší krásnou panu. Tak, jak to mám, kámo, ale jako jenom udělat? Můžeš se tam prosím tě hodit. Nebo. Mně přijde, jako kdyby to tam s tím jako nic nedělalo. Počkej, dáme to tady sem na to, můžu. Ha! Jo! Very nice, lidi. Myslím si, že very nice. Jo, takhle, jasně, já už to vidím, kde to mám dát komejem. Pěkně, tak to otočíme. A je ta hlava, kámo, tak to je jak divný. 94%, tak počkej, taky umejeme hlavu hlavně, jo. Ta bude asi nejvíc používaná. Dobrý, máme to hotový, máme to umytý, takže super, rovnou to instantně můžeme sem dát. Pojďme odsud si ještě teda sebrat nějaký ty věci. Třeba tady ta nějaká ta kočka, to je fakt nejvíc divný, kámo. Hlavně, jaký ona má ten ksicht, to je prostě úplně šílený. Dobrý, tak to krásně vomejem, můžu to vomejt i z té strany možná, tak, otoč se, ještě jenom takhle krásně hlavinku, dobrý, a máme to vyčištěné. A jaká by mě tady zajímalo, kde teda sakra mám si dát teda nějaký ten repair station nebo něco takového, kde právě můžeme opravovat nějaký ty věci. Tady je repair station. No pojďme si teda repair station. Kámo, ale 800, tak to je docela dost, teda bych se přiznal. A tady za upgrade the assembly station za 700. Jasně, že můžeme dávat věci dohromady. Takže právě tady můžeme konečně udělat tu motorku. No tak to by bylo celkem fajn. To dáme sem, jasný. Toto si teda taky postavíme. Já ty prachy jako mám, jo, a prostě já se toho nebojím takhle. Nebojím se toho takhle se tady takhle dávat. Takže jo, aspoň budeme mít prostě nějaký věci. Hele, počkej, assembly station můžu takhle dát automaticky. Ne. Co tady máme za další potom věci? Jasně, že to tady bude hodně, co tady budeme moci dělat. No dobrý, ale tak to bude teda ještě asi docela dost dlouho trvat, si myslím. Takže to asi dneska reálně lidi dělat nebudem. A vidím to asi na to, že momentálně si ještě naházíme věci tady na ty naše shelfy a nemůžu sem dát vůbec nic, jo. Aha, můžu sem dát ale krásný dělat ty vidle. Dobře, tak počkej, já že u toho stojím hrozně moc blízko, děláš si legraci, tak počkej. Jo, takhle, hele, záchod za 220. To je paráda. OK, dáme, nemůžu sem. OK, takže tady máme všechno prázdný. Sem můžeme dát nějaký věci, že má tohle, to kdo si sakra koupí tohle. No a vidím to na to, že se asi půjdeme teda lidi vyspat. Když tak tady ty věci, jako ty upgrade a podobně, že to asi udělám prostě má po videu, mimo video, mimo prostě natáčení, aby jsme to měli krásně připravený na příště. A rovnou příště bychom teda mohli ještě nějak tady seřadit nějaký ty věci, nějak to jako dát dohromady a mělo by to být podle mě v pohodě a měli bychom vidět strašný Mailand. Byla by to doufám, že parádička. Jinak teda já ještě pošlu ten balík, jo, tej, co jsme teda ráně měli mu donést, chápem se, takže dostaneme za to nějakých 385. Máme problém, je prostě easy prachy, takže já jsem celkem spokojený, máme dalších 700. To bych si možná mohl koupit ještě něco tady, ne? Nice, máme takhle koupené za 221 a rovnou sem může možná i něco hodit, ne? A jo, krása.
Tady už tady máme nějaký týpky, takže dobrý den, slečno, vás jsme minule teda pěkně natáhli, takže jdeme to udělat znovu, že jo? Cože? Jak jako že ne? Dej sem prachy, no jasný, vidíš, za 6 dolarů aspoň něco, tak tady to máš, vem si to. Co ty, kámo? 224, nebo 244 by za to seš ochoten dát, jo? Já si myslím, že seš ochoten mi dát daleko víc, dokonce ještě víc než tohle. Krása, no prostě, jako takhle, takhle to má být lidi, nádhera. Úžasný, tak děkuji vám za vaše penízky, tak rovnou se můžeme dát. Krásná pana, no jo, počkej, jak jsi 16 dolarů, tak málo, ty jsi se ještě vrátil pro ní, no jasný, ale neboj se, za tohle to, kámo, že chceš tu panu, na to tě natáhnem, co nejvíc to půjde, hele, nádhera, 4 dolary, sakra, to je málo, 1 dolar, ještě jednou, pojď, yes, 4 dolary, takže o kolik jsme ti natáhli, 27, tak to je docela dost příjemný, abych se přiznal, jako, to je příjemný, to je příjemný, to se mi celkem jakože líbí, už tam nemáme teda jako asi co dát, což je celkem škoda. A ty mám nějakou ženskou. Dobré, za 300, jo. No dobře. Ale já si myslím, že víc. Kurňa, tak prej ne, to si děláš o 30 dolarů, jo. No, tak co mám s tebou jako dělat, no, to je jako celkem docela dost špatný. Takže ještě máme tady pár věcí, no. A já, zase ty, jo, tak pojď, kámo, jdu se s tebou tady prát o cenu. Cože, fialová cena, já myslím, že ne, no. Hele, uvidíš? No jasný, já si myslím, že takhle to je daleko lepší, jo. Pro obě strany, jo. Ještě aby ne. Tak jo, jo, dobrý, nikdo jiný teda mu tady zatím nepřichází, takže budeme asi muset ještě čekat, než se nám vyprodají tady ty věci. A nebo samozřejmě to můžeme tady dneska ukončit, lidi. Já bych to viděl na to asi, že to tady dneska ukončíme. Máme 1400 dolarů. Když tady máme ještě tohle bongáče. 71, no pěkně. Ale já myslím, že mi dáš jako trošku asi víc, no. A ještě víc možná, viď? No jasný, tak jo, takhle ti to prodám. Paráda. Jaký šťastný jde, že mi dá víc peněz, to je chuj. No, vím to, lidi, takže tady to fakt dneska ukončíme. Příště budeme pokračovat dál. Jsem rád, zvědavý, kam se dostaneme příště. A hlavně příště už tady budeme prodávat i ty věci, které budeme moc opravit a dát dohromady. Takže asi tak. Dobré dneska všechno, doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se příště. Čus.